krásný pocit, celý jsi chvíl a je to prostě úžasný. I bojovat s těma pocitama, jo, pro mě fakt něco neuvěřitelného. A určitě by stálo za to poděkovat těm lidem, kteří vlastně se mnou byli od začátku. Nejsilnější momenty zažívám každý den a zažívám právě v té praxi. A v praxi se svými lidmi, kdy vidím, jak rostou. Kdy vidím, jak někdo přijde na úplně první kouparty, úplně první DRF, celý se klepe a vlastně díky tomu, že se mu věnujeme, že se mu věnuju třeba i přímo já, tak vlastně on najednou odchází s tím, že je sebevědomý, domluvil si pohovor a má novou zkušenost. Půdy, ty klukůšata! Tak seš partner. Tak moc ti gratuluju a vítám tě v domečku, kámo. Tak jsem přemýšlel, jestli jsem byla nějaká nebo nějak jsem přemýšlel, než jsem šel spát, jako co tady řeknu. A pak jsem si říkal, že stejně budu pravděpodobně v takovém rozpoložení, že na všechno zapomněl. Takže stalo se to tak. A děkuju. A přeju vám, abyste zažívali takový chvilky taky v životě, že to je fakt super možnost se asi žít život, který si můžete ovlivňovat a který si můžete užívat.